5 zásadních závěrů z přednášky pana Blahenky. To byla nejlepší přednáška, kterou jsem v životě slyšel. To jsem jich slyšel hodně. Nepije skoro 100 let. Za druhý, pan Blahenka se stal čestným předsedou JASANu, ačkoliv o tom neví, protože my všechno, tohle, co on říkal, my víme, co se děje v této republice, my víme, kdo to dělá, my máme nástroje, jak to změnit. My vlastně to, co vy jste tady říkal, tak tady jsou konkrétní legislativa, nástroje, ceny, všechno. Toto my víme, to zlo, co je. Takže my na to jako navážeme. Třetí, ten JASAN to dokáže, ten lokální reset. Já vám garantuju, že bychom ušetřili 1 bilion korun za rok, 1000 miliard. Dokázali bychom to. Velmi stručně. Čtvrtý, abychom to dokázali. Vláda Petra Fialy musí na stole do vězení. To, co tady provedli, je zločin, který nemá obdoby. Poslední závěr. Náš vzor je Island. Tam udělali to, když byli v podobné situaci, zavřeli brankéře, zprivatizovali banky, udělali novou ústavu pro lidi a do vlády dali nezávislí odborníky. Dneska jsou 4. rok po sobě mezi nejvyspělejšíma státama jako v Evropě. Takže to je všechno. Takže bylo další.